Vážené kolegyně a vážení kolegové, přerušujeme vysílání kvůli mimořádné události. Dnes je tomu přesně 11 let, kdy Jitka Rambousková publikovala svůj první příspěvek na webu cojsemvyzkoušela.cz. Tuto událost slaví učitelky a učitelé po celé republice. Přepojuji nyní do Brna. Vašku, díky za přepojení do Brna, protože my tady v Brně také známe Jitčin web cojsemvyzkoušela.cz. A nejenom my tady v Brně, v podstatě každý učitel, který hledá inspiraci dříve nebo později, narazí na blog cojsemvyzkoušela.cz. Jitka Rambousková tam už 11 let pravidelně zveřejňuje články o tom, co vyzkoušela ve škole. Technologie ve výuce, matematika, aplikace. Je toho strašně moc a Jitko, já doufám, že ještě dlouhá a dlouhá léta budeš v tom blogu pokračovat, protože my tě všichni potřebujeme. Ahoj Jitko. Možná tě to překvapí, ale když je potřeba odkázat na něco hodně užitečného učitelům českého jazyka, tak já jdu na blog Matikáře, na ten tvůj. A já ti proto přeju, abys měla ještě hodně energie do dalšího psaní, abych já mohla těm češtinářům říkat, podívejte se, jak to dělá ta matikářka. Jitko, já ti moc děkuji za to, co jsi všechno vyzkoušela pro nás, pro běžné učitele. Když někam přijedu a řeknu, že doporučuji web, co jsem vyzkoušela ve škole okolním vesmíru, tak někteří učitelé říkají, tu znám, ta je hrozně dobrá. A Jitko, co nového jsi vyzkoušela? Ahoj Jity. Přinesla jsem si takového skřítka tady po bytě, jsem ho sehnala, abych ladila s tvým avatarem, které se mi teda mimochodem moc líbí, máš ho hezčího než já. A dozvěděla jsem se, že máš 11 let na svém blogu, tak to je úplně úžasný a hlavně jako hrozně hltáme tvé nápady a obdivujeme to a strašně rádi to čteme. A já ti moc přeju, ať prostě nám tam vydržíš, ať nás pořád takhle zásobuješ takovou inspirací, ať tě to baví, ať se takhle pěkně hraješ a prostě ještě fakt minimálně třikrát tolik. Tak jo, měj se, těším se na vy. Čau, ahoj. Ahoj Jitko, 11 let blogování je úžasných a je to úžasná doba, strašně dlouhá doba. Já jsem si tu dobu chtěl trošku představit, tak jsem vytáhl svůj nejstarší iPad 2, s kterým jsem začínal a na něj načetl první stránku, která je zaznamenána v internetovém archivu. Na něj dnešní nejnovější stránku na tom druhém novějším iPadu a uvědomil jsem si, co všechno se za tu dobu na tom blogu odehrálo. Děkuju, strašně děkuju za to, co všechno si na tom blogu napsala, publikovala a inspirovala. A pevně doufám, že nás budeš svým blogem inspirovat i nadále. Tak děkujeme. Jitko, děkuji ti za všechny ty roky a všechny ty skvělé nápady, které jsem tolikrát použil nejenom já, ale třeba i mý studenti. Přeju ti, abys těch nápadů měla pořád strašně moc a abys měla pořád tolik energie.